Takže já vás zdravím, vítejte u po další době u nového videa. Ne. Dobrý den. Dneska se tady půjdeme podívat na lokaci, kterou jsem už prozkoumal. A úplně první vlastně, po dlouhé době taky prozkoumávačku z rybních sil, za to bude vlastně ta tajná jeskyně. Jsem si všiml, že se tady to hodně změnilo, takže se půjdeme podívat. Jdeme na to. Tady bývala ta brána, vytvořená z toho z větví. Jak vidíme, tak je tady úplný bordel. A není to tady tak zarostlý, jak když jsem tady byl. Tam je ta jeskyně. Jop. Posraná má dráčka, posraná zaskrz celá. Tam nahoře asi nic nebude, si nemyslím, že bys tam schovali. No. Ale každopádně. Teď propíšme to bez toho, co se tam spíjí, třeba. Jo, ale. Tak co je jiný, nepotřebuje na celý stejný. No a musíme jít tadyma. Proč jsme se dostali do těch. Můžeme se podívat ještě tam? Jo, můžem. Tak jo. A jo. No nevím, no, je to koho, že jak jsou nějaký boty, jo. Jak si jedeš Tome, tak já jedu taky. No právě, počkej. Ty svíjo. Ty vole, to nevyroze, je to plouč jak svíj. A kdyby? Asi tak. První, čeho jsem si všimnul, je, kudy tady asi bude pavouk. Hm. Jo, no. A tak je tady jedno lehátko. Tak už paší, tak asi not bad. Si good. Já si myslím, že by dopadly ručně, nebo jestli tady cesuvem něco takového. Hej, nevím, jak chvíli. Cesta nahoru byla těžká, že? Tak nevím, jak to se zem dolů. No co to je? A to si žen nechce, on na výpady. Understand. Že tady je taky vyvýšení, že ještě chvilku a už se skoro budou mít střední z paneláku. Jo, že? Teď jsme tak ty vole, nevím, v pátým patře? Jo. Tam je jako usedlo z nahoře, no, s poltem. Už vím, jak se cítí o Afghánci, Talibánci, když se slovala k těch jeský, nepře tam je. Jako, je to podle mě trochu hrubší, než když jsem tady byl. Takže možná tady udělali nějakou dodatečnou prácu. Čím bych se bál, že tam budu sedět, tam mi to spadne něco na hlavu. Vás bych pomalu slezl a šel zčeknout vlastně tu novou část, co se nám otevřela.
Já jdu teda první a budu vás natáčet z dola. Nebo nás můžeš natáčet. No, to je jedno. Okay. Možná ze zhora to bude lepší, okay. Že bude vidět víc ten sraz. No tak jo. Tak jo. Tak běžte teda někdo. Když se chytneš stromů, tak dobrý. Do píče. No. Tak, kolega tam je už. Teďka by. Ok, uvidíme se dole. Ok. Jo, jo. Já jde na to chytře. Ne jak já. Martin tady sjel. Já jsem tady pod kolozu trochu. Toho nebyl. Tak jo. Zde máš svůj, svoje roucho. Okladně prdiu. Podkluzneš tak, že tvoje nohy jdou rychleji dopředu, než je tvůj balans. A tak se převáží ta hlavní polovina těla. Okladně prdiu. Nice one. Martin. Uklidni prdý. Nebudu ti chlapávat prdý. Salámy. Všechno možné tady má. Ale už víš, že to má nějaký stáří ty odpadky. Jako rozhodně to není úplně nový. Nějakou dobu to je podle mě opuštěný. Tady jsem vlastně taky ještě došel. Na tom původním. Ale... dál ne. A pak dál ještě zavede. Ne, ne, podle mě to je všecko nový. Co si udělali ti bezdělši. Hovno. Aspoň hulicka teda. Je opravdu dobrý deť. Tady jsou chod. A hned vedle toho je další. Jo, no. Ulity šnečí. Tady a tady. Ano. Jo, tam jsem došel, tady je ten posed hlavní. Že by je žrali ty vole. Píče, je to možné. Tam se je tady vystoupně na podporci. Tam se nepropadní ke kozelníkovi do falešného peklíčka. Jestli ho neuživí, neoživí tohle, tak nic. To ne. Vypadá to celkem stabilní. Se když se jde levou koulu, že spadne. Vypadá to, že až mám větší péro, ale nemám. Dobře. Jako, bacher by byl, kdyby se dostal k tomu... prknu, nebo čemu to je. No já jsem zvládl 3 kg, takže tak. Ok, film mi. Amore. Ještě trošku blíž. Blíže. Tam nemáš kam propadnout se. Ne, ne.
Tam nafilmuju ten bordel. Tam nějaká židla. Jo, no. Okay. Zajímavé, že tam není lepší zpátky. Jdem dál. Tady nějaká židla ještě. Hoši, hoši. Tady nahoře taky bude. Já to vidím. To mají taky něco. To je moc strmý už. Na fíky spuste mi podmínit. No je, no je. Kdo je? Já vím, že bych se mohl vylez do dojíž, ano. Počkáš tady teda? No, první počká do města, se tam bude něco. Vidíš něco? Vidím cestu. Cesta. Kdo vede to někam? Je to fakt ten chatový okrsek, ne? Taky myslím. Aha. Takže když se podíváš, tak tam dole vede cesta. Jo. Ta vede pod ně od tam, kde je to. Je to možný, je to možný. To už známe. Ale tam, dole, tam to ještě někam vedlo. Jo, viděl jsem. Jdem se tam podívat. Celkem vysoko. Jo, no. Ok, ok. Jop, našel jsem asi jejich hlavní, ty vole, sídlo. To tak mě to napadlo. Házil jsem bordel. Je to možný, no? Je to někde. Asi ne. Někdo v červeném lichu neprošel. OK. No a možná to patří k té zahrádkářské komunitě. Každopádně jako dočasný přístřešek nějaký. To asi šlo. OK. Tak slezeme zpátky a ozveme se. Zčekneme, jestli ta druhá cesta, co vede na druhou stranu, opravdu vede tam, kam si myslíme.
zjistil, že tady někam vedlo, ale je to zablokované. Odtamtíte domů. Nice. We shall never see him again. No. Vodu. Nice. Couvej. Kde nic není? Skoro. Vápky! Ty zvíř. Varuju tě. Špík. Ten kozelník tam v tom videu. Ok, tady je celkem dobrá přístupová cesta. Bra. No tohle je ta cesta na tu chatu. Prostě tak by se nebylo řovat. Je kozel ještě na chatě nebo už? OK. Že bychom ho tam všeho vštěl. Záhada rozluštěna. Vere to fakt, jak jsme si mysleli na tu. Na ten chatové. Tam je. To je easter egg. Je tam věšák na prádlo. No. Well, that's it, I guess. Teď je otázka dolů či ahoj. Jak chceš? Je to úplně. Si chceš jít ještě nahoru? Když se podíval nahoru, tam nahoru. Šachtárem. That is fake. Choke. I like them big, I like them chunky. Choke. I like them big, I like them plumpy. Choke. I like them round, with something, something. They like my sound, they think I'm funky. Tohle vedlo, ty vole, myslím, nějaké chatě. A nebo to možná vede tam jak nahoru, jak jsme byli. A, jo. To je možný. Tady v té úrovni jsme byli předtím. To vidím další mín. Piča. Za chvíli bude už moc ohrát, hej, ty vole. Jak tvoje máma. Zdravím jinak kozelníčka. Zdravíme kozelníčka, pekelníčka. Falešná pekelnická entita. Už je dávno neaktivní, že už nemá dost cíly a tím bych teda rád oficiálně prohlásil, že jsme nad kozelníčkem vyhráli. To zdravím kozelníka pekelného a jste nicota, jste pěkný noobíček, vůbec ani nepíšete po srámku a jestli nenapíšete komentíček pod toto videíčko, tak jste definitivně prohrál. Navíc se mu smazali komentáře, že? Jup. Takže... Počkej, co? Tam zbyl tak polovina těch komentů. Fakt? Takže to vypadá, že jak pan Kozelník se snaží vymazat celou historii své velice bizární a... Počkej, jaký komenty smazal? Tom se na to díval. Tam zmizeli většinou ty odpovědi pod těma videama. Jakože něco komentoval, ty jsi na to odpověděl, on to odpověděl na tu tvoji odpověď a ty odpovědi, co on odpovídal, to tam nejsou. Takže to vypadá, kdyby byl schizofrenik a povídal si sám ze sebe. Takže se snaží vymazat svou bizární existenci. Tak, tak. Takže já jsem teďka došel dom a prošli jsme tu zkratku vlastně s tím bezdžovským úkrytem. A jo, vypadá to, že tam rozhodně někdo nějakou dobu žil, a jestli tam fakt hrál ty slimáky, ty vole.
No a je nejspíš podobné, že se tam dostávali z té strany, jak jsme šli vlastně po té cestičce, co vede nahoru na ten chatový okrsek. Tak to byla asi lepší přístupová cesta, i když, nevím, museli by se zvohnout pod to, ten křáč vlastně. Ale jo, to jsme prošli a u dalšími se zatím.